Ahoj lidi, vítáme vás u nového videa se mnou. Tak a dneska budeme ochutnávat divné sladkosti, věci. To počkej, já si taky něco vezmu. A první, tady máme sojový sak. Vypadá to takhle, nevím, Tak co si to to je. rozpůlíme. Rozpůlíme si to samozřejmě. Nechci to hýskat to. A dávejte lajky, odběry. Nebo vás přijdeme zmlátit kladívkem. Tohle vypadá divně. Vypadá to jako psí granule. To je asi kokosový. Voní tak kokos. Jako docela dobrý. A nechtěl bych jsem to jíst celý den. Dal bych tomu tak 5 z 10. Mně to přijde takový bez chuti, nic moc. Jako druhý. Tady máme mimky, jsou to takový ty prsteníčky. Takže jedeme ochutnat. Vypadá to takhle, je to takový to klasický kolečko. Ale není to mentos. To dám.